Čango bello! Zase po čase vás vítá kuchařinka Edinka. A venku je strašná zima. Mrzne, hnus, fuj tajbl. Tak my dneska si připravíme krmení pro ptáčky. Uděláme jim takový ozdobný různý blbosti, který se pověsí na strom. Ptáčkové na to přiletí, snědí to, přežerou se a chcípnou. Ne, počka, takhle to být nemělo. Oni to snědí, nebude jim zima a nechcípnou. Tak to mělo být správně. Takže do toho asi nebudu dávat rum, tak to ten rum radši vypiju. Nebo uklidím, to asi nebude pro ně vhodný. To je jedno. Tak, hele, jdeme na to. Připravíme si pro ptáčky blivajs. Budete na to potřebovat hladkou mouku, vodu, trošku medu, trošku oleje, želatínu, nejlepší jsou plátky, ale můžete, au, teď se sebou ho tohle do kebule, želatínu a to hlavní krmení pro ptáčky. Koupíte pro venkovní ptactvo krmivo. Já jsem koupil takovýhle, ono už je vyloupaný, takže když to žerou na balkoně, nedělají u toho bordel, což je výhoda. Víte, já vám to takhle ukážu, ale jednu vám to do toho. Hele, se juknete, tak je to vlastně normální krmení, jako je slunečnice, pšenice, oves, ale už je to vyloupaný, takže oni nedělají bordel, což je výhodný. Dokonce jsou v tom arašídy a oříšky. Takže to se docela vyplatí, protože jinak máte dno balkonu úplně prostě chlív, neskutečný. Tak, a jdeme na to. První, co je, odvážíme si krmení. A odvážíme si čtvrt kila krmení pro ptactvo. Tak. A máme čtvrt kila krmení pro ptáky. K tomu přidáme hladkou mouku, 60 gramů hladké mouky. Tak. Máme 60 gramů hladké mouky. Kydneme to do toho. Teďko. 50 ml vody, jednu polívkovou žíci oleje, prd a jednu lžíci medíka. Vidíte, mám tady medvídka. Takhle vyvíjete trošku, takhle to tam kydnete. Tak. A šoupnete. A teď to zamícháte, uděláte si takovou kejdu. Tak, dejte se, jakou z toho máme krásnou kejdu. A teď to nejhlavnější. Aby tohle drželo pohromadě, tak si musíte připravit želatínu. Hele. Takhle si připravíte blivajs z želatýny. Tady máte přesně návod vzadu, jak se to dělá. Já tam dal teda půlku vody jenom, protože mi přišlo, že to bylo minule hrozně tekutý. Takže připravíte si dle návodu želatýnu. Pokud nemáte plátkovou želatýnu, použijete normálně sypanou želatýnu. Hele, stojí to 20 korun, prodávají to všude. Normně v Penny, v Lidlu, kde vás napadne. Takže připravíme si želatýnu. Máme ji nabocnalou. Takže ji zapneme, vodičku, tadyhle, takhle elektriku. Tady píšou, že to máme zahřát asi na 60 stupňů, aby se řádně ta želatýna rozpustila. Pak to nechat trošku vystydnout a pak to kydnout do toho blivajzu. Takže my to trošku zahřejeme, takhle, hele. Jenom trošku. No hele, už to je. To bylo opravdu půl minuty. A když jste před chvílí viděli, tak hele, už to máme úplně krásně tekutá želatýna. Teď ji musíme nechat trošku vystydnout. A než nám vystydne, tak si připravíme. Připravíme si takhle plech, na něj si dáme pečící papír a na něj si připravíme, kam to postavím sem,
připravíme si vykrajovátka. Nějaký prostě, aby se hodili, aby se to dobře vykrajovalo. Vykrajovalo, tě vymačkalo, no, takže. Vememe třeba tadyhle, hele, tadyhle máme takhle stromeček, tadyhle máme ptáčka, máme tu ještě něco zajímavého, ale tady vememe třeba tenhle zvoneček. A položíme ho takhle na pečící papír. A připravíme, a teď, uklidíme si tady ten chlív, hele, želatýna nám stydne. My si zatím uklidíme tenhle bordel. To už potřebovat nebudem, to už potřebovat nebudem. Vlastně všechny tyhle ty věci už se nebudou potřebovat. Takže je dáme do prčic. Prázdný pytlík od želatýny hodíme do košíku. Juj, říkal Kubíček. No a připravíme si takhle tohlensto. A na to si připravíme tohle, tohle, tohle. A připravíme si nějakou dřevěnou tyčku, kterou tam uděláme dírky. Takže, teď máme blivajs, jo? Ten vidíte. Použijeme napůl vychlazenou želatínu. Vlejeme ji do toho. A řádně to promícháme. Normálně žijící to vemete a vytvoříte z toho takovouhle kaši. Tekutou vlastně. No, máte z toho takovejhle blivajs. A vy teďko vezmete žíci a kydnete tam ten blivajs do tyho vykrajovátka. A uhňácáte to. Klidně prstama, to je jedno. A do druhýho. Šup. A uhňácáte. Musíte to pořádně hňácat, aby to bylo jako umačkaný. No, takhle to odeberete, tadyhle to zase kydnete do dalšího. A kyt. A kyt. Umačkáme. Bereme, tak. No a vlastně takhle to namačkáte do vykrajovátek. Tak a teď vezmete špejly a takhle doprostřed uděláte kolečko. To je proto, abyste tam mohli pak navlít šňůrku a pověsit to. No a to je všechno. Teď to vezmete a vzhledem k tomu, že je zima, tak to necpete do ledničky, ale vyhodíte to na balkon a necháte to aspoň 24 hodin stát. A po 24 hodinách byste z toho měli mít klasický hotový blivajzy. Pak to jenom vyklopíte. Šmudlíka a máte hotovo. Jo, přivážete na to samozřejmě šňůrku a přivážete to venku někam na strom, no. Ale já teďko nevím, jak vám to ukážu, protože asi 24 hodin mi nevydrží pauza u mobilu. Takže to takhle šoupnu, nechám to bejt. A pak vám to nahraju jako fotku na YouTube. Na YouTube. No, a je to celý. Když vám tady zbylo, můžete použít samozřejmě další, že jo? Tadyhle máme třeba trdíčko, to ne, to je blbý. Tady můžeme použít stromeček, všechno něco většího, ale tady ještě můžeme vycpat Mickey Mouse. Mám ještě Mickey Mouse, tak ho takhle našoupnem. Tady nám ještě zbylo. Tak to tam takhle vykydáme. Prt. A prt. No a uhňácáme.
Tak. A je to. Uděláme tam díru. A odneseme to na balkon. Máme hotovo. A teď držte palce, až za 24 hodin to stvrdne. A máme, a jdeme, mějte se, pa pa. Jo, počkejte, já vám to neukázal. Koukněte, takhle to vypadá. Takhle jsem to tam uhňácal. A mělo by být hotovo. A ptáčkové budou šťastný a budou vám cvrdlikat na okně. A všechno vám to tam poserou. Tak pa pa.